Tak, a jsme tady a můžeme začít. Te, pustíme se na ty novinky. Uh, teda, pokud Tomáši nemáš něco, co by si teď jako za každou cenu potřeboval lidem říct. A, jestli tím narážíš. Uh, teď nevím, na, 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 na co konkrétně tam na, narážíš. Na, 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 na... Na, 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 narazím na co chceš, ale prostě udělej si z toho, jak potřebuješ. <laughs> Jo, nejenom, ne, že my jsme dneska vydali plagát, který jsme od Martina Hanšilda dostali nakreslený ke druhé sérii a vypadá úplně úžasně. E, tím my jsme dneska. E, za měsíc bude první epizoda druhé série Klekání. Bude? Zase to Sobel bere tak nějak, že se na tom zase něco nového naučí a, a, a trochu to posune, tak uvidíme. K každé epizodě zase bude nějaký plagát. E, ten první bude tady nějaký ilustrátor možná dělat nebo co. A ani to neví ještě. A tak no, tak uh, klekání CZ, hele. Jo, a já jsem vlastně k tomu ještě začal dělat takový streamy, zpracování zvuku, ale teď nebudu zdržovat a začni s těma novinkama, k tomu se třeba dostaneme k, v té cestě za našimi tak uh, CZ, množství. pokud to neznáte jak vám, tak si tam běžte a prostě si to, jsou to takový hororový zajímavosti. podcastový. Ale lidi, nezapomínejte, že pokud jste teďka půl roku neplatili socku zdravku, jak nám to odpouštili, Nebo vlastně nejenom jedno, jedno z toho, že já, jste, já už, už je to tak dlouho, že už ani nevím? Uh, v obou? Obo... Ne? Já, já vlastně nevím, ale dneska na. Já se přiznám, jsem že jsem viděl ty si myslím, že obojí? Jo, já už, já už no fakt záští, vlastně už ani nevím. Jo, vlastně v obojí, jenom obojí. protože já platím víc, ty tak vlastně musím základ. platit Jinak. Ten, to, co uh, je vachra. přes ten základ. Oni, oni neodpovídali, všechno, ty musel si, oni odpouštili odpouštěli to pro ty, co mají minimální, to znamená ten jo. základ, který platí všichni, ten byl odpuštěný a když už měl někdo nad to, tak platí ten rozdíl což, mezi tím což základem. Jsem byl já, proto jsem tam platil, co tak, co platilo, tak jsem si nebyl jistý. Nicméně, nicméně podívejte na tenhle ten článek, pokud, pokud vám to jako už nějak jste pozapomněli, co s tím. Nicméně od září nezapomeňte zase zaplatit, zase si obnovit trvalý příkazy nebo prostě jak to máte řešený. Byla by to škoda, kdybyste tam měli nějakou, nějaký penále nebo něco takového. Tak to je taková spíš nepříjemná záležitost. A další, vlastně, když už jsme u toho, tak možná ještě jedna nepříjemná záležitost. Nevím, kdo z vás používá Adobe Lightroom na iOS, to znamená na tabletech nebo na iPhonech. Spíš teda v tomhle případě na, na tabletech, ale stala se taková nemilá věc Adobe. Tohle jako si asi za rameček nedají. A to je to, že vlastně ten, kdo používá Lightroom na telefonech nebo tabletech tak bohužel všechno, co tam měli, tak se bohužel nějakou systémovou chybou tenhle ten týden smazalo. To znamená, uh, lidi přišli o neskutečný mraky fotek. Uh, tuším, že se to nepropsalo na cloud a ne, ne jako, se to ze vším, co máš jako na Adobe Cloudu. Uh, ale čeče? prostě viděl jsem jako i, jak někdo psal, hele, mám tam 8000 fotek, prostě jako je všechno to v prčicích prostě udělejte s tím něco. No tak to opravili, ale prostě ty věci jsou nenávratně smazané, takže jako lidi přišli o neuvěřitelný kvanta fotek a teď si jako já si představit, že vlastně tam mám věci jako pro klienty, nebo třeba na focenou svatbu, nebo něco takového, tak to je novodstřel prostě, to je fakt hustý. Jako tohle je jako sakra chyba, no. Hello. Hele, já jsem nad tím přemýšlel, já tam jako pár fotek takový, které nejsou fotky někde jinde mám, ale nic moc extra, protože já jsem ten Lightroom v tom mobilu nikdy moc nepoužíval, ale přemýšlím nad tím, to je takový šreddingerův takový problém tady mám, jo. Já jsem samozřejmě mám každý druhý ráno aktualizovaný telefon, takže mám aktualizovaný i ten Lightroom, ale já jsem to nepustil a mě by zajímalo, jestli se to smazalo. I když jsem ten telefon nepustil nebo nespozal, no, ale obávám udělej, se, že to dokud ho nezapnu, nezjistím. Udělej to, že si aktualizeš aplikaci, protože tam je to opravený, a pusto. A uvidíš. Jo, jako ale že, já si už myslím, to znovu, že pokud, a... pokud si nepustil aplikaci a neměl si někde na pozadí, že prostě Nepusti, se neaktivoval ten... Ne, to mám vyplít, to nemám rád. se neaktivovala no, vlastně ty. ta chyba, jakoby, jo. Takže jo. Tady tak Petr, v živém či... přenosu se teď vážení diváci podíváme na to, jestli se Sobelovi vy vymažou fotky z Lightroomu nebo nikoli. <laughs> Uh, podle všeho Sobel v aktualizacích tuto chvíli nemá ten Lightroom připravený, ani ho tady nevidím rychle v těch aktualizovaných věcech. Tak schválně. Tady Petr Pro Píše, Adobe hodně srandu. pokleslo od dob zavedení CC, těch bugů, co se poslední leta uh, objevují. no hrůza. Tak, loading Adobe. photos a a je to tady. Je to tam? Paráda. Takže pokud, Já pokud tam prosím mám. vás, jste to nezaznamenali a nepouštěli jste mezi tím Lightroom a máte ho na jeho na tabletu, na iPadu, tak prosím vás si napřed aktualizujte apku a potom až si ji otevřete, jo, aby se vám to jako nestalo. No, čověče. asi dobrý. Tak, super. Jakože ty Práda. věci tady asi jsou. Já jsem vám dal odkaz, kdyby vás to zajímalo. Uh, ta novinka, jako jenom co se stalo, tak vám to Jejda. hodím do tu. Tak. A ještě vám tam dám jeden odkaz, e, poměrně zajímavý, e, je to YouTube video od takového typka, který prostě předsvičuje různé věci a poslal nám to Honza do ležálek, e, ze kterým jsme měli stream o ergonomii e, pracovního prostředí, který byl naprosto super, můžete si ho dohledat v našich streamech. A on nám to poslal jako doplnění k tomu streamu, protože jsme tam řešili i jako různé problémy, které můžete mít e, jakoby zdravotní a nějakou bolest a všechny tyhle ty věci, samozřejmě odsezení, a on nám poslal tohleto video, který vám právě teď dávám do chatu a je to, je to víceméně jak ten týpek nějaký prostě předsvičuje cvičení, který vám má pomoct nějakým způsobem kompenzovat vlastně ty, ty problémy, které se vám můžou dít Aha. od toho, že prostě dlouhodobě sedíte, takže jsou tam nějaké cvičení přímo na ty svaly, které ocha, och, vám ochabávají, ochabují, nevím, jedno z toho a samozřejmě ničí vám, to, ničí vám to postoj nebo tu pózu, jak se tomu říká posture, no víte co, prostě je to jak, jak jak prostě, jo, tady vidíte, že můžete mít i pokřivenou páteř nebo něco takového, což třeba bohužel jako já mám částečně v odsezení, protože prostě já jsem kdysi se dával, při tom kreslení jsem se dával s jednou nohou pod zadkem a jak jsem, jak kreslí, když kreslíte, že, jo, tak ještě jako máte jednu ruku, prostě není to ani tak, jako, že jste rovně, jako třeba když děláte myší nebo něco takového, ale prostě jste jako nad tím nakloněný. Já jsem to prostě takhle jako když jsem se do toho zabral, byl jsem ve flou, tak jsem seděl pár jako pár hodin, jako denně. A jako popravdě trošku se mi to hnulo, no a není to, není to úplně fajn. Takže nebolí to, ale, ale je to křivý. takže na tohle, tohle začnu dělat. Zajímavý že Japonci. Japonci. Já jsem vidět, sledoval japonského truhláře, který seděl na zemi a u toho v 85 letech zpracovával to dřevo. A koukal jsem na něj a říkal jsem si, tyho, prostě jak to, že se ten pán nerozpadl. Hmm. Když v podstatě tak nějak, ale on často měnil pozici hmm. asi, no. to Bylo o tom, že že nebyl pořád v jednom, ale prostě na zemi klečel, hobloval nějaký dřevo, vrtal, mazec. Uh. Jako jsou, jsou, jakoby jsou uh, povolání, kde prostě třeba celý den seš v jednej, jako, úplně, jako, třeba nepřirozený pozici, jo. To je prostě... tak já u toho psaní na počítači jako taky jsem celý den, že jo, skřivený. Ne, taky to není jako přirozený, samozřejmě, no. Mm, mm, mm. Uh, tady ještě doplňuje Mára Volček, jeden borec vysoudil po Adobe několik milionů, když mu smazali knihovnu s veškerými prácemi, no. Tak uh, úplně si nejsem jistý, jestli teď se to povede, když to stalo tolika lidem. Ale tak vidíme, no. Uh, Pepa je baví povídá, že pozumaj kultury. Pozice asi, pozice se tomu možná uh, by se tomu mělo říct správně. Tak, uh, hele, uh, jo, všimnul jsem si, že na Alze je nějak, zase nějaký Black Friday nebo co. Uh, jo, prosím vás, nejsme sponzorovaný Alzou, ani tím pitím, který nebudu na vás otáčet, i když možná už jako zelený, uh, tady s tím hmm. zlatým, no. Od já. toho jsou ty ikonické flašky, víš, aby to právě bylo poznat ze zadu. No, uh, ty máš ikonickou transparentní uh, tu tekutinu. Já mám vodu. V, prostě. v nebrandovaným. Nebo v slivovici, nebo vodku. <laughs> nebrandovaným. Co půj. je tam? Nevím. Jo, jo, to jsme koupili tady ne, v hospodě za barákem. Tak, takže nejsme sponsorovaný ALZOU, jsme sponsorovaný maximálně sami sebou, jak to tady dotujeme, celý tyhle, ty srandy s má. A teď se mi rozbilo NDI, takže já to, já, to budu, já to budu muset zase tady přenastavit. Nicméně. Jo, prosím jsi... tě, říkal Michal, že teda Mára povídal, že o deset nahoru oba, hlavně tebe, že seš dneska možná potiší nebo co. Mm -hmm. tady, mám to zčeknout. Tak povídej něco hezkého. Dobrý, tak já... Ježíš, kam mi je to jde ten zvuk? Pardon, omlouvám no, se, teď jste asi možná slyšeli, že jsem... Já se přidám. To, protože jsem zapomněl přesměrovat přidám. zvuk, tak. Tak, uh, takže tak. Black Friday, jsou tam raky věcí, které by se vám mohly hodit včetně nějakých je po zařízení. Jako, asi tam samozřejmě nebudou iPady Pro nebo něco takového, bohužel, ale tak to prostě je. Ale uh, když tak na to mrkněte, je tam i nějaký Mac Mini, uh, který jsem tam viděl, jako asi to nebude nějaká buhví, jaká, jakoby konfigurace, ale myslím si, že stojí za to, jako tyhle ty věci vždycky omrknou, když se, když se dějou, no. Tak. Jsem nepo... Jo, ten Black, jasně, výprodej. Jsem úplně ztratil list, jak jsem řešil to. Um... Jak, ono jako teď těch zvuk. tabletů obecně, jako by často se zmiňujeme o tabletech a hlavně o iPadech a tak dále, že jo, já zase budu dělat nějaký videa na iPad, už jsem se rozhodl, že prostě musím, protože se toho tam děje teďka hodně pro, pro ilustrátory hlavně. Ale těch tabletů jako nakreslení jsou fakt jako mraky, jak disk topových, tak vlastně i mobilních teďka s Androidem hodně jako vzniká. Nehledě na to, že už i ty iPadovský vlastně už těch generací a modelů je hodně, který to podporují tu tušku. A jeden teda z takových, který vychází teď poměrně příznivě cenově, je iPad One. Markejte na něj, jak vypadá. Uh, je to takovéhle zařízení. Uh, ono má 13 palců. Pokud teda jako nejdete po něčem jako obrov, obrovským, jako teď jsou už 32, 32 palcový vakumy, to je úplně neuvěřitelný. Ti větší než ty 27, které byly. Kolik ledvin na to musíš prodat? což je, nevím, tak já ani nevím, já jsem za na co ale tohle, na tenhle ten, který je teda 13,3, ale pozor, je, je to jako mnohem lepší, než to HD, který bejvalo, tohle je plochý, tenčí, má to stojánek, má to lepší screen, je to lehčí, má to jeden kabel, na rozdíl od těch tří, co, co mělo to HD, který já až tady ještě někde mám zahozený, tak tenhle ten iPad, iPad no vidíte to, Wacom One, je poměrně jako levný, stojí kolem 11 tisíc asi. A je to fakt, si myslím, jako desktopová uh, koupě pro někoho, kdo jako neci, nemíří na tu úplně tu nejdražší variantu, jako top prostě kvality od komu, ale zároveň ji jako už jako s nějakým způsobem chce profesionálně kreslit, tak tenhle ten, uh, tenhle ten Vacuum One si myslím, že je poměrně, že se dá jako do, dobře doporučit, že to je fakt jako kvalitní zařízení. Jo? Takže koho to zajímá, tak uh, tohle to určitě, tady mám, má nějakou chybu. Uh, takže tohle určitě na to mrkejte. Já se ještě podívám tady, uh, viděl jsem to na Megapixel, od kterých nejsme taky sponzorovaní a tam ho mají za 10 990 korun. Což mi přijde fakt jako super, protože já jsem tu třináctku, jsem mi kupoval před lety, já jsem ji kupoval třeba za 23 nebo něco takového prostě. A to jsou ty, uh, to jsou ty jakoby monitory? Jo, jo, jo normálně vlastně s monitor, monitor, že vlastně potřebuješ monitor, že ten moni, jakoby jenom není monitor, v úzovkách jenom monitor, není to samostatný. Jo, jo, jo. Protože, protože on má vlastně několik řád těch tabletů, Jasně. některý jsou, oh, některý jsou samostatný A zařízení. A některý jsou jenom ten display. Nicméně ono, hodně lidí se na tohle ptá na Facebooku v různých skupinách, jako jaký tablet si mají pořídit a tak dále. A jakmile tam zazní iPad, tak se děje, to i co? My jsme to pozorovali. No, um, um, objeví se pár lidí, kteří jsou asi uh, tak nějak zaseklí na tom slově iPad a jakmile se objeví to slovo iPad, tak uh, začnou samozřejmě křičet, že to je úplně největší zmetek na světě a vůbec by to neměl nikdo kupovat. Že se um, na tom, pozor, že se na tom jako ani nedá dělat jako profesionální ilustrace, což je absolutně pro smysl, protože ním, jako, je řada top profesionálů, který dělají ať komiksy, nebo ilustrace, no. tak prostě na tom pracují. Když to nevyhovuje jako každému. Já bych takhle... Jo, hele, já jsem to trošičku zkoumal, nevyhovuje to workflow každýmu, ale prostě jde o to, co člověk chce, že jo. E, tak je, je třeba fakt, že podle papírových tabulek některé ty Wacom tablety mají delší výdrž na baterku. E, to jsem se díval, že v případě, jako když to jede na max, tak údajně to vydrží díl. Jestli to pravda není, nebo nevím. Nicméně já jsem se snažil v jedné té diskuzi poukázat na to, že tak nějak jako závisí na tom účelu. Samozřejmě, když někdo potřebuje, prostě má určitý flow v adobe balíku celým a potřebuje používat mega moc vrstev, který má, je zvyklý na nějakou svou sadu štětců a bude být kompatibilní, já nevím s kde, čím v rámci toho Adobe balíku. Tak jasně, tam prostě so, není jeden produkt pro každýho a není úplně iPad jako pro každýho. Ale na druhou stranu tvrdit, že iPad je zmetek, který se nedá použít na profesionální práci, je prostě úplně stejný extrém jako tvrdit, že jediný, co se dá správně použít, je Wacom. Každý nástroj je určený na nějakou práci, a prostě pokud se rozhodnu, že mi to na to stačí, tak na profesionalita, profesionu... není o tom, jaký používám nástroje, ale jaký je výsledek na konci. No a já jsem jenom takhle jako si tam všiml, že se vždycky objeví určitá skupina účtů, který vždycky reagují jenom jednotky, na ty jednotky, poznámky jsou to furt opakovaní se lidi. Ano, ano. A, a lidi. nedělají nic jiného a nic jiného nekomentují, jenom tyhle, tyhle věci. tak mi to přišlo takový zvláštní. No. Ale jako iPad. Hodně, hejtí hodně, jako iPad. Ano, ano. konkrétně iPad je shit, profesionále iPad nepoužívají. Uh, ale a je pravda, cpo, že... Cpo, teda tyhle, já to prostě řeknu, ale cpou tyhle ty, tyhle ty profily, cpou jednu čínskou značku. Pořád okolo. Jo, takhle. To mě vlastně ani nedoc... Jo, tam se vždycky vlastně objeví ten... Takže jako já si myslím, že to je celý fake, ale to je jedno. Ale prostě jenom chci... My je jsme tím chtěli upozornit na to, aby jste jako byli trošku jako kritický i k tomu, jako co se v těch skupinách jako řeší a hlavně jako říkám, je tam, jsou tam, jako, je tam pár jako jednotek mystifikátorů, který prostě to dělají jako nějak cíleně za mě. To je celý, co k tomu jo. Řeknu. A samozřejmě spochybňujte i věci, kdy vám říkáme my. Spochybňujte všechno, co no vám říkala maminka. Nic není pan celý, fara. celý tenhle stream a všechno, co jsme udělali, všech těch 150 videí, 40 tak. streamů a nevím, co všechno, tak to jsou jenom takové věci, které prostě jedním uchem dovnitř a druhým ven. Jo. Ale někteří lidi nám píšou a uh, poměrně často, že jim pomáháme. Že jim pomáháme i s tím uh, vyřešit nějaké problémy v podnikání nebo nebo si nastavit vyšší ceny a, a nějak si to obhájit a, a tak dále. To je docela fajn. No nic. Tak jenom prostě bacha na to, když někdo o něčem uh, někde mluví, jestli náhodou nemluví vždycky jenom o té jedné věci stejným způsobem. Tak. Vyšel iMac, Novej. Uh, čekalo se na to dlouho, vypadá furt stejně jako všechny předchozí, je, je jako lehce <laughs> yeah. jako redesignovaný, ale co je tam úplně novinka, vyměnitelná ramka. To znamená, když budete chtít nabustit ramku, ať už teď nebo v budoucnu, tak ji můžete dokoupit, to je docela příjemný. Uh, jako samozřejmě konfigurace jsou zase šílený, našílený. prostě můžete za to zaplatit samozřejmě hodně, ale samozřejmě i vlastně to, že se tam objevují stejný procesory, třeba I7 už několik let. Tak I7 je prostě každý rok jako lepší, že ten model prostě se jako vyvíjí. Jo? Takže ono, ono i takhle to jde dopředu. Um, mají tam i antireflexní vrstvu, kterou si můžete koupit, vlastně podobně, jako jste si mohli koupit na ten XD, XD monitor uh, uh, na ten šílený prostě za těch, kolik za půl milionu nebo kolik stojí. A uh, ona teda stojí asi. 500 dolarů, jo? to je nějakých 13-14 tisíc nebo něco takového, takže ono je to hustý. Ale uh, já jsem vlastně chtěl říct, že my máme domluvený stream, uh, rozhovor s Honzou Březinou, jestli ho znáte, bude to o hardwareu a budeme se bavit o Mac versus PC, budeme se bavit o tom, co byste jako ilustrátoři, grafici, videotvůrci měli jako si nakupovat za hardware, nebo co byste asi zhruba potřebovali. Po případě tam budou nějaké povídání o nějakých příslušenstvích, možná úložištích a takovýchhle věcech, co by, co by vás mohlo zajímat, tak to bychom chtěli určitě rozebrat. Uh, mimochodem taková zajímavá věc, já jsem roky řešil, že potřebuji streamovat taky. Teďka jsem vlastně začal s, uh, být trošku nevěrný a na Twitchi mám takový jako... Že... No to nikdo nekouká, o to nejde, ale prostě střímu tam. ale střímu tam post proces zvuku. Respektive to svoje míchání, jak jsem teďka jsem tam dělal na kreativních kreatů. Eh, uh, pro, uh, Proklekání jsem tam dělal. Kdyby se ani celo. neměl zahýbat. No, já bych ani neuměl. Já bych, chtěl, tam stejně říkal kreativní to. A, a hrozně mě překvapilo, že mám vlastně 10 let starý iMac a já jsem to nebyl schopný na novějším notebooku rozchodit, ale na tom iMacu mi to streamování funguje docela dobře i s tím zpracováním zvuku i v 1090, teda 1080p, tak jenom tak jakože k tomu, že mě vlastně ten iMac možná bude zajímat. No nic. Mm -hmm. Uh, jo, a jinak tam vždycky jsou ty generace uh, u těch procesorů i5, I, i7 a tak. Uh, a to, která generace to je. Já si teď nepamatuju, která je poslední, ale to je vždycky to, na co se nejvíc nadává, že oni vždycky v tom updateu nepoužijou úplně tu poslední. A zase to bývá stabilnější, no, tak budeme doufat, že to bude stabilní. Třeba není úplně poslední, ale je to třeba další model, než byl ten v tom předchozím iMacu, že jo? To by určitě měl být, jinak by to nebylo snad updateovaný, si myslím ale to nechci kecat. Třeba to někdo si všiml a může nás doplnit. Tak, jo. Ale uh, Sketchboard Pro, jestli používáte iPad, uh, sorry, že se točíme furt kolem toho, ale víte, že je to trošku jako moje vášení. A už se, už se fakt jako dostaneme na to téma, jo? jenom do, dojedeme tady ty novinky. Sketchboard Pro, mrkejte na tohle. Uh, je taková, já už, jsem to, já už, jsem to, tady jako ukazoval na nějakém streamu, a někde v novinkách jsme to dávali, je to takováhle podložka, do které zasadíte iPad, je tam přichycený magneticky i nějakou gumou, můžete si takhle stavit, má to takový jako podstaveček, ale hlavně důležitý je, že vlastně vy si tam vytvoříte plochu na ruce, že můžete opírat ruce, že nemáte už jenom tu malinkou obrazovku, ale že, že, si můžete pohodlně to dát na stůl, opřít o stůl, na gauč, i samozřejmě na, na profesionální profesionální práci jakoby um, u nějaký jako stabilní workstationy, uh, u nějakého vašeho pracovního stolu. A, a proč, proč, to říkám? Uh, podívejte, jako to stejně přečtete, skizboardpro.com, ale tady, když pojete na shop, tak uvidíte, že oni tady mají teď výprodej uh, za 79 uh, dolarů. Což já jsem ho kupoval za 50 na Indiegogo. Uh, ještě mi, ještě mi, ještě furt čekám, uh, až mi dorazí, měl by mi dorazit teď někdy tenhle nebo příští týden. A, uh, ale oni tady mají teď uh, výprodej za 7 dolarů, uh, tady teda píšou, že vám to přijde až v listopadu, protože oni měli nějaký problém uh, s, při koroně s dodávkama uh, od výrobce, nicméně myslím si, že jestli používáte iPad, tak tohle je úplně jako super super řešení ergonomický na, na, na kreslení, takže určitě to, určitě to proskoumejte. Jenom já jsem se ještě koukal na ty iMacy. Ty jsi říkal, že je nový jenom ten 27 palcový, nebo si to neříkal vůbec? Já jsem o tom nemluvil, jaký, jaká verze. nový je, že prostě ten, je novej jenom ten, iMac. ten 27 palcový, to je totiž pointa. A tam je totiž ten Intel desáté generace, což je fakt ta poslední generace, což jsem dlouho neviděl u Apple, že by do něčeho dali opravdu procesor z poslední generace. Když to ten 21,5 palcový, ten má osmou generaci, což je to, co tam dávali předtím, což je jako by o dvě generace zpátky, a proto je to zajímavý, protože konečně tam použili poslední procák. Pravděpodobně to je to kvůli tomu, že to je poslední záchviv Intelu, protože následující procáky už budou jejich a 13 a RMK, nebo jak oni to mají. Takže, tak. No a jinak, um. uh, jinak máme takovou jako okurkovou, takže asi <laughs> víc toho nemáme. Ne? Já si myslím, že toho bylo docela dost. A my se konečně můžeme dostat na to naše téma Změna je život.